Svobodný vysílač, studio Vzájemná úcta. Pojďme se podporovat v našem vývoji na místo kritizování, propojovat na místo rozdělování, spolupracovat na místo soutěžení. Pojďme si ve vzájemné úctě předávat zkušenosti o tom, jak žít jednoduchý a šťastný život. Studio Vzájemná úcta. Má úcta všem, srdečně zdravím a vítám posluchače Svobodného vysílače u dnešního pořadu studia Vzájemná úcta. Od mikrofonu vás zberou na zdraví Tomáš Merlin Ježek. Dneska jsme si pro vás připravili rozhovor, který byl dnes ve 12 hodin odvysílaný na slovenském Slobodném vysílači v pořadu Tvoríme si krajší svět. Tématem pořadu je politika srdce. Hostem je Lumír Láska a pořadem provází Tibor Moravčík. Já už to nebudu déle prodlužovat, pouštím rozhovor, na který se sám těším a prozatím se loučím. Dobrý den, počúvate reláciu Tvoríme si krajší svet. Od mikrofonu vás vítá Tibi Moravčík a rád by som medzi nami opätovne privítal môjho obľúbeného hostia Budu, Lumíra Lásku. Ahoj, Lumíre. Ahoj, bratře Slováku. Ahoj, Tibore. Ahoj, přátelé. Zdravím vás, Čechoslováci. No, dneska názov dnešnej témy znie politika srdce. Keď mi to Lumír navrhol, tak ja som sa trošičku zlakol, sa priznám, že teda, že čo to ideme, že ideme o politike, lebo v tejto relácii som o politike nechcel robiť, ale potom som pochopil, že to nebude o nejakej konkrétnej politike, ale bude to o niečom inom a nebudem to tu zdržovať a dám slovo hneď Lumírovi. Nech sa páči. Ty nic nezdržuješ, já to beru tak, že si s tebou vždycky rád popovídám. A není to ani o tom, že bych tady teďka někomu chtěl vysvětlit to téma nebo nevysvětlit. Prostě jsme se dohodli, že po dlouhý době uděláme spolu rozhovor a ty jsi mi zeptal na téma a je zrovna teďka bylo čerstvý vlastně, nebo ne zrovna teďka, ono se mi to vrací tak jako, ono se mi to tak jako vrací to téma, který je třeba komunikovat a vrací se mi i tohleto téma toho slova politika. A já se setkávám s bytostmi a vlastně proto jsem ti i navrhl, abychom tohle téma otevřeli, abychom udělali ten paradox toho, že dáme ty dvě slova do toho paradoxu, protože já jsem si všiml, že právě je potřeba, aby lidi čistí svoje nitro a zbavují se starých vzorců, kterým neslouží a předpojatostí a návyků a zlozvyků, tak jsem si všiml, že mají problém se slovem politika. A automaticky, zvláště v této době, v této náročné době, politik je vlastně už neslušné slovo, protože politika se dělá pro biznis, politika se dělá pro peníze, kdo jde do politiky, je automaticky vnímán jako neslušný člověk, lidi jsou znechucený ze slova politika, z politiků, z vedení různých států, to je jako jedno, to je, mluvím obecně teďka. A já mám za to, že je na místě porozumět tomu, že slovo politika samo od sebe dát jako očistit to slovo, tu politiku. Protože politika je třeba to, když pro někoho udělám něco, když ráno začnu třeba den a položím si otázku, koho dneska potěším, nebo komu vykouzlím úsměv na tváři, nebo jak prospěju celku. Jo. A
Když si tu otázku položím, tak já si položím nějakou otázku, nějakou tvůrčí duchovní aktivitu, začnu rozebírat v sobě, ve svém nitru, ve svém srdci, dejme tomu, ve své srdeční oblasti a může vzniknout nějaký záměr, může vzniknout nějaký motiv, nějaká vznešená myšlenka, jak říká Adi Shankaracharya, vznešené myšlenky umírají rychle, proto spěchejte z jejich realizací a mám na mysli, že když nás napadne něco, co můžeme, či můžeme prospět ostatním bytostem, tak to jděte udělat hned, protože když to neuděláte a odložíte to, tak můžete upadnout do temnoty v úvozovkách, do temnoty v tom smyslu, že třeba budete sloužit egu. Jo? A teďka tady máme, když se budeme bavit, když použijeme označení srdce a ego, třeba například, nebo vznešená myšlenka a myšlenka, která je nízká, tak co to je? Můžeme se v tom trošku zorientovat, že ta vznešená může být, když sloužím celku, ale to nemůžu do té doby, dokud si neuvědomuji, že když sloužím celku, tak prospívám i sám sobě a současně, když sloužím, teď nevím, jestli jsem to řekl dobře, když sloužím srdci, nebo když sloužím celku, tak sloužím i sám sobě, tedy sloužím srdci, a když sloužím egu, tak vlastně to vypadá na první pohled, že prospívám sám sobě, třeba v kontextu materiálním, ale ve výsledku zanedbávám ten celek, ten sociální rozměr, ten sociální kontext. A ty jsi mi řekl, že ještě to už je díl, když jsme ještě vysílali, že vlastně ne vždycky v rádiu se zabýváte politikou a tak dále a tak dále a tak dále. A já říkám, že máte takovou dohodu, že neřešíte politiku a já si myslím, že je na místě právě, aby lidé, kteří mají dobré srdce, tak aby nemlčeli, aby ti lidé, protože já jsem si všiml takového fenoménu, že většinou lidé, kteří mají dobrá srdce, umí být tiše a jsou velmi laskaví a jsou velmi schovývaví a jsou slušní a třeba si myslí, neříkám, že všichni, že když jsou hodní a slušní, že by se nemohli třeba věnovat politice. A třeba nechtějí být někteří lidé spojováni s politikou, aby si o nich někdo nemyslel právě, to je ta karma té společnosti, ty různé předsudky a nálepky, že teda se zaprodali, když jenom pomysleli třeba na to, na dráhu politika. A já teďka řeknu proč, protože když si všichni řekneme, politika jako je fuj, a já se budu věnovat duchovnímu vývoji a budu dobrým člověkem a já teď. A nebo nebudu ani se věnovat duchovnímu vývoji a budu třeba česat jablka v sadu, a nebo budu chovat ovce a dělat sýr a já nevím co všechno a vlnu, nebo budu mít stavební firmu a budu stavět domy, a nebo budu, jak vy říkáte, murár nebo zedník a nebudu se zabývat politikou, tak ale vlastně se může stát, že politika se postará o mě. Když nebudu chtít já zasahovat do celospolečenského dění a když my celoplošně nepřijmeme odpovědnost a nepřekonáme v sobě tohleto dogma, že politika je špatná, tak já si myslím, nebo jsem přesvědčený o tom, že budeme čelit dogmatu a sebeklamu, tedy automaticky, které s tím dogmatem nebo s tím vzorcem, s tím chápáním přímo souvisí, s tím chápáním toho omylu a budeme si myslet, že jsme apolitičtí. Ale já trvám na tom, že to je sebeklam, protože i přesvědčení o tom, že jsem apolitický, je politika, protože vlastně už to přesvědčení je rozhodnutí politické. Takže je to podobná představa, jako třeba Slovensko je známé tím, že je zde spoustu věřících a spoustu Slováků vyznává našeho milosrdného Pána Ježíše Krista.
A zase spoustu Čechů je přesvědčeno o tom, že jsou ateisté. A já v tom vidím stejnou rozporuplnost jako s tou politikou. Jsem politický, jsem apolitický. Když někdo prohlásí, že jsem ateista, tak už je to víra a už je to vyznání. A víra v co? Víra v to, že jsem ateista. A tedy vyznávám náboženství ateismu. Jo. Věřím tomu, že jsem ateista. A akorát, že si třeba nepřipouštím to, že to samo o sobě je duchovní nastavení. Já jsem se o tom rozhodl ve svém nitru. A pointa všeho je, že duch předchází hmotu a to, o čem se usnesu sám v sobě, ve svém nitru, na duchovní úrovni, tak tomu dávám vznikat a to projevuji ve formě. To znamená, že za všech okolností jsme duchovní bytosti. A teďka jde o to, co z těch našich srdcí vychází, o čem se tam rozhodujeme. A já jsem se pustil v nedávno a i v minulosti do takových trošku bouřlivých, vášnivých diskuzí, kdy jsem byl přesvědčován o tom, že politika je smečka a banda a já nevím co všechno a že se nedá nikomu věřit. A já jsem těm bytostem, který mě o tom chtěli přesvědčit, řekl, ale teď přece to, co vy říkáte, je politický projev vaší kampaně a to je vlastně odpor k něčemu a ve skutečnosti to je odpor k tomu nespracovanému dogmatu, k tomu nedorozumění, jak vnímáte politiku, protože politika je přece, politička je i maminka, která chce dobře pečovat třeba o své děti. Nebo politik je i tatínek, který chce dobře pečovat o svoji rodinu. Je to politika toho srdce. Chci prospívat sobě i ostatním. A teďka, co může být politika ega, třeba té temné stránky, nebo můžeme to připodobnit těm dvou vlkům, kterého živíš, ten roste. Politika ega je, když chci třeba urvat pro svoji rodinu něco, co je na úkor celku a už tam je ta nerovnováha, kdy vlastně už to neprospívá, už to neprospívá ani té mé rodině, protože dělám něco, co už je mimo rovnováhu, když to řeknu takhle. A každý vlastně tady máme jedna písnička jednoho mého přítele, zní taková krátká, člověk v životě kráčí, taková říkanka, po velmi úzké lávce a je tím myšleno, že ta úzká lávka znamená, že vlastně nemůžeme být v extrému jenom politika srdce a nemůžeme být v extrému jenom politika ega, ale potřebujeme mezi tím najít tu rovnováhu, ten zlatý střed, jak říká náš milosrdný nebo náš vznešený patron Buddha Shakyamuni zvaný Gautama, zlatá střední cesta. A teďka co to je? To je pro každého něco jiného. Já jsem si řekl, že jako stojí za to, abych to komunikoval otevřeně, abych zničil v úvozovkách to dogma, nebo poukázal na možnost mentálního přesahu toho dogmatu, protože pokud bychom všichni říkali, že politika je špatná, tak v tom případě bychom se i zříkali budoucí vize světa. Jak může vypadat budoucí vize světa? A jako kdybychom se zříkali odpovědnosti za to, dát té budoucí vizi toho světa ten rámec, jako kdybychom se odmítali spolu podílet se na tom, že ten obraz té budoucí vize toho světa namalujeme. Jo. A já vlastně z principu jsem se rozhodl, že jako duchovní bytost, která uskutečnila absolutní poznání Buddhy v roce 2012, jsem loni 23.7.2022 oznámil kandidaturu svoji na prezidenta České republiky a dá se říct, že ty spoustu bytostí, které mě vnímají jako duchovní bytost, jsem tím jako šokoval a konfrontoval tu komfortní zónu toho dogmatu, nebo jak to říct. Ale stejně tak
i ty bytosti, které třeba se domnívají, že jsou ateisté a že vlastně o duchovnost se nezajímají, tak jsem zase jakoby je překvapil tím, co nějaký jako duchovní v úvozovkách blázen nebo ezoterik jako leze do toho světa té politiky. A stala se taková krásná věc, že my jsme se s tím týmem naším jsme získali obrovské zkušenosti a obrovské nepřeberné množství situací jsme zažili, kde jsme tato témata nějakým způsobem komunikovali a našlo se tam nějaká rovnováha a ustálení, kdy vlastně se otevřela ta možnost to téma otevřít a vykomunikovat si je tak, abychom nemuseli, třeba já dám příklad, opět třeba za 3 dekády si stěžovat na to, že jsme si teďka něco tady neuvědomovali a opakovali tu karmu toho, že za 3 dekády třeba znova budeme říkat, jo, když byla ta sametová revoluce, tak ty politici, ty hajzlové v uvozovkách, odpusťte mi ten jazyk, to oni nás tam zaprodali a my a političtí lidé jsme s tím nic dělat nemohli. A já si myslím, že právě z toho důvodu je na místě, abychom my si tady uvědomili, že politik je Tibor. Když mě oslovil, jestli s ním natočím další rozhovor po dlouhé době, že mě pozve do studia k vám, do Svobodného vysílače, tak to je vlastně, to bylo politické rozhodnutí, Tiborovo, to, že se na mě vzpomenul. My děláme politické rozhodnutí každý den. My, akorát, že ten svět se trošku změnil, my už neděláme ani tak politické rozhodnutí tím, že jdeme volit volby a do voleb, ale ten svět se změnil tak, že my vlastně činíme politická rozhodnutí, když jdeme nakupovat do supermarketů, kdy majitelé těch supermarketů třeba přímo působí v nějakých nadnárodních korporacích a tyto nadnárodní řetězce, které vlastně ty penězovody, které odsaď odcházejí, kdy my z těch námi těžce vydělaných peněz utržíme za ty potraviny v těch supermarketech, tak ty penězovody potom mohou ovlivňovat politické dění tady a pak si vlastně neuvědomujeme, že se změnil trošku princip voleb a toho, jak té funkce, toho, jakým způsobem volíme, že vlastně my volíme tou naší pozorností, vlastně ty peníze, to je forma pozornosti a my si potřebujeme uvědomit, že komu dáváme vydělat, komu platíme, tak to je naše politické rozhodnutí a je to naše politická odpovědnost a my tu odpovědnost činíme každý okamžik, kam jdeme nakoupit a komu odevzdáváme vlastně tu naši pozornost ve formě té energie těch peněz a naše neuvědomělost v tomhle a neochota převzít odpovědnost za to dogma, za tu politiku, za to porozumění tomu, znamená, že potom se divíme, že navenek tady nějaký v úvozovkách politici nám dělají něco špatně, ale vlastně my sami neseme odpovědnost za ta naše... Vlastně z pohledu božích principů neznalost zákona neomlouvá, se říká, jo. A v tomhletom kontextu se to přesně hodí, protože pokud my si hrajeme na hlupáčky a říkáme, my nevíme, ale jak to funguje a odmítáme převzít odpovědnost za tu politiku v našem všedním životě, třeba za péči o lokální potraviny a o podporu lokálních prodejců a o vztahy založené na vzájemné úctě, o rozvíjení vztahů založených na vzájemné úctě, o pokud třeba sloužíme raději, jak bych to řekl, množství produktů a konzumu, než tomu, abychom našli rovnováhu ve vztazích, třeba sousedských a posléze tedy i mezinárodních, tak vlastně se nemůžeme divit za tu situaci toho dnešního světa. A já jsem tedy pro ty posluchače, které by to zajímalo, podrobně existuje stránka, která se jmenuje srdce-dharmy.cz a existuje stránka srdce-nahrad.cz a tam jsou vlastně odkazy na rozhovory se mnou. Je tam velký rozhovor
s tiskovou mluvčí naší kanceláře paní Michailou Mynaříkovou a pak tam je rezumé, poslední rozhovor. A tam je dopodrobna rozepsáno, v jaké se nacházíme situaci, že se nacházíme v situaci, v celoplanetární situaci zlatého věku, duchovního probuzení celého lidstva, které směřuje právě do udržitelných komunit, které budou fungovat lokálně a budou se rozvíjet ve znamení vzájemné mezilidské úcty. Co se týká 40-vteřinové darmy, 40-vteřinová darma, ta je zase na www.srdce-dharmy.cz, tam je shrnuto základní poznání Budhu a je tam vysvětleno také, proč je nezbytné poznání Budhu porozumět, jak to přímo souvisí s chováním na těch mezilidských úrovních, na těch vztazích mezi těmi bytostmi, mezi sebou. A když by někdo chtěl se podívat na svobodný vysílač, tak máme studio Vzájemná úcta, svobodný český vysílač, který je taky na YouTube kanále Srdce darmy, kam dáváme příspěvky a jsou tam i rozhovory z té naší kandidatury, já říkám naší, protože vlastně já jsem kandidoval paradoxně na post hlavy státu, ale já to vnímám jako, že jsem kandidoval právě ne proto, abych vyhrál, ale abych otevřel možnost představit si, aby si každá bytost představila sebe samu v pozici hlavy státu. A aby si každá bytost položila tu otázku a otevřela tu vizionářskou myšlenku, proč bych nemohla být já prezidentem? Proč by mělo do dneška platit, že prezident může být jenom někdo vyvolený, někdo, kdo je s někým domluvený, někdo, za kým stojí finanční skupina, která ještě je finanční a ani není finanční jako odsaď, ani to neřídí třeba místní národní skupina, když to řeknu takhle. A vlastně rozhodl jsem se sdílet s bytostmi to poznání a to, jak funguje karma, a vlastně vzali jsme vlastně ten systémový nástroj, to je teda ta kandidatura, to je systémový nástroj, dejme tomu, a vzali jsme můj věk, který přesáhl 40 let, a vzali jsme to, že jsem obsáhl poznání Budhu a tyhle ty tři v úvozovkách zlaté pruty jsme propletli a dali jsme tomu zazářit v té realitě, abychom jak bych to řekl, dali zazářit hvězdě toho paradoxu toho, že duchovní aktivita je také politická. Protože vlastně já teďka mluvím ve smyslu pozvednutí ducha a není to proti žádnému národu, je to ve prospěch všech národů a je to v zájmu, jak bych to řekl, rozptýlení sklonu dívat se na věci dogmaticky, za účelem toho, abychom mezilidsky dosáhli mírového jednání mezi sebou, abychom našli upokojení, protože vlastně ten náš neklid v těch našich srdcích, ta naše neochota vést politiku vzájemné úcty, když to řeknu takhle, z těch srdcí, vede třeba i k tomu, i když se třeba zdánlivě si myslíme, že jsme apolitičtí a přitom se rozčilujeme, tak podléháme politice třeba zloby. A vlastně pokud my nejsme... nepracujeme, nejdeme do hloubky do toho poznání, do absolutního, do univerzálního, pokud se odmítáme vyvíjet, tak se vlastně děje stagnace naše vlastní. A pokud se děje naše vlastní stagnace, tak vlastně podléháme, já říkám takovou krátkou básničku, jaká je míra nevědomosti, to znamená absence poznání Budhu, taková je míra sklonu k závisti a žádlivosti. A jaká je míra sklonu k závisti a žádlivosti, taková je míra sklonu k chamtivosti. A jaká je míra sklonu k chamtivosti, taková je míra sklonu k nenávisti, kterou si ta, či která bytost, která dle přímé úměry podléhá té nevědomosti, nese v srdci a vlastně jinými slovy,
čím menší poznání nebo čím hlubší nevědomost, tím větší sklon k agresivitě. A pokud my za to nepřevezmeme odpovědnost, tak vlastně jak se můžeme divit potom, že navenek třeba je situace na mezinárodní úrovni teďka taková, jaká je. A my bychom měli za to převzít podle mě odpovědnost. Měli bychom sami sebe v duchovní rovně pozvednout a měli bychom se podobat těm vysokým nebeským mistrům, těm andělským bytostem, vysokým bytostem světla a měli bychom v úvozovkách čelit výzvě, že bychom měli na zemi udělat ráj na zemi, jako tak, jak by si to přáli vysoké bytosti světla, ať už je to Buddha nebo jiný Buddha, ať těch Buddhů je několik, těch Buddhů jsou mračná, nebo ať už je to Pán Ježíš Kristus. A my bychom se měli zapříčinit o to, abychom namísto toho přerodu duchovního, který se děje teď v tom nastavení té agresivity, té politiky té agrese, protože to je duchovní agrese, ta duchovní agrese povstává v nás, tak abychom se zapříčinili, aby ten přerod mohl být sametový. Aby podobně tak jako před 30 lety byl přerod, když jsme šli z nějaké totality, která se nějaká fáze ukončovala, vznikala nějaké nové ustálení, nějaký nový přerod, nějaké nové nastavení. A teďka dám bokem, jestli to bylo dobře nebo špatně, protože vlastně ono se to muselo stát proto, protože jsme přecházeli do nějakého proudu nové zkušenosti kolektivní. A teďka přecházíme do další zkušenosti kolektivní. A je na nás, jestli převezmeme odpovědnost za to, jestli ten přerod bude bolet a bude krvavý, anebo jestli bude sametový. A já mám velký respekt k tomu, že spoustu bytostí může mít odpor ke slovu sametová revoluce a tak dále, ale my vlastně čelíme po třech dekádách stejnému přerodu, akorát s hlubší odpovědností a zvláště pak v době, kdy je zde informační tok nepřeberného množství, kdy člověk neví, kde mu stojí hlava, neví, co je pravda. A jenom pro příklad uvedu, že před 100 lety jste za celý život vstřebali informace, jako dneska vstřebáte za jeden den. Takže si představte, že každý den vstřebáte informace třeba jako za dejme tomu, 65-letýho, 70-letýho člověka před 100 lety. A to je obrovský nápor na nás. Jo, je to obrovská duchovní aktivita, je to obrovská kolektivní mentalita, aktivita toho kolektivního vědomí. Jsou to obrovský návaly proudů, ať milosti a laskavosti, tak nenávisti. A my jsme vstoupili do přerodu, my jsme vstoupili do fáze zlatého věku. A v této fázi považuji za nezbytné, aby jsme otevřeli kontroverzní téma odporu k dogmatu, abychom toto dogma transformovali, abychom dosáhli konsolidace neboli ustálení a sjednocení, abychom nebyli vnitřně rozdělení, protože někdo řekne, ti, co nás rozdělují, nám panují, ale současně, když my odmítneme převzít odpovědnost, tak vlastně my spolupracujeme na tom, abychom byli rozděleni, protože nás nikdo nemůže rozdělit bez toho, aniž bychom my s tím souhlasili, když to řeknu takhle. Jo, takhle nějak jsem spontánně Tibore řekl, co mě všechno teďka napadlo. Mm-hmm. Důvod té mé kandidatury byl právě abychom se mohli dostat k sobě jako lidé blíž, abychom se nebáli spolu komunikovat, abychom se neschovávali do ega za betonový zdi, ploty, baráky, abychom šli k sobě naproti, abychom se sešli na louce u ohně, abychom zjistili, že méně je více a není všechno zlato, co se třpití a že třeba co se týká lokálních potravin, že kvalita je rozhodně lepší než kvantita například. Abychom podpořili lokální producenty, abychom k sobě byli laskavější, abychom byli vděčnější za ty, abychom zjistili, že vlastně opravdu
mléko neroste v krabici na stromě a máslo taky ne, a že zatím je práce. A že pokud zatím je práce, tak by z naší strany zatím měla být vděčnost. A pokud my si nevážíme sami sebe, ale ledabyle konzumujeme třeba něco, co vypadá jako potravina, a třeba ani nepřipouštíme, že stejně tak, jako máme různé výrobky, já teďka dám příklad třeba dlaždičky, obklady, anebo sanitární sanitu, jako do koupelny, třeba vanu a toaletu a umyvadlo, a máme různé kvality, tak máme různé kvality potravin, a teďka jde o to, jestli my si začneme vážit sami sebe, jestli zjistíme, že ve zdravém těle zdravý duch, jestli zjistíme, že třeba kafe a cigarety nebo alkohol, tím se dopujeme jenom proto, že si připadáme třeba prázdní, protože nejíme kvalitní potraviny, a možná, že kdybychom si dali od někoho třeba kvalitní omeletu z kvalitních vajíček, anebo kvalitní třeba, já nevím, chleba, nebo jo, každý si dokáže představit, a že toho nemusí být ani těch potravin hodně, takže si člověk zjistí, že toho možná ani nemusí jíst tolik a že může se cítit naplněně. A já považuji za nezbytné upozornit na to, že vlastně každé vedení státu by se mělo zapříčinit o to, aby stát byl vyživený, aby bytosti v národě byly dobře vyživené, to znamená Maslowova pyramida, základ, vrátit se k základu Maslowovy pyramidě a uspokojit základní potřeby a najít cestu, jak uspokojit základní potřeby, a k tomu bychom měli být vychováváni opět, toto téma by se mělo opět otevírat, protože když budu hladový a budu vyživený, tak to znamená, že budu pít alkohol, třeba kouřit a pít kafe a třeba jíst sladkosti nekvalitní, ale stejně budu agresivní, protože ty potraviny zase ve mně můžou udělat nějaké nálady, nějaké nemoci, a ve zdravém těle zdravý duch, a když není tělo zdravé, tak i duch se připadá mizerně, a když si duch připadá mizerně a nepřebírá odpovědnost za politiku stravy, dejme tomu, opět řeknu politiku stravy třeba, tak vlastně třeba můžu být agresivní na svého souseda, můžu být podrážený a třeba si budu omylem myslet, že to je úplně normální jednání. Mm-hmm. No, můžem? Určitě, budu rád. Já budu rád, když, protože já si myslím, že jsem tak nějak se snažil úsporně říct ten základ, protože vím, že třeba někdy, když jsem pozvaný do rádia, tak máme třeba 2 hodiny, u tebe vím, že to je hodinka. Tak budu rád, Tyby, když se toho chopíš a budeš to řídit, nebo se doptáš, nebo samozřejmě doplníš, protože ty máš určitě v tomhle ohledu co říct, protože ty sám přece pracuješ s tělesnou schránkou. Jo. Pomáháš ostatním bytostem, staráš se o ně. Já se třeba trošku starám o tu duchovní a ty se staráš trošku o tu fyzickou, takže já si myslím, že jsme tady takhle spolu v pořádku naprosto. Děkuju. No, ja som mal najprv pod pojmom politika, som si predstavoval túto zastupiteľskú demokraciu alebo feudálnu spoločnosť, alebo tento systém, čo v podstate tiež vlastne zastupiteľská, ale nedemokracia, ale zastupiteľskú správu spoločnosti. A pozrel som sa na etymológiu toho výrazu a zistil som, že je to vlastne správa spoločnosti, tak budem hovoriť o zastupiteľskej demokracii a o zastupiteľských systémoch. A ja mám taký pocit, ako keby ten zastupiteľský systém rozdeľoval ľudí. Že keď budeme si nájsť ľudí, ktorí budú rozhodovať za nás, tak tam sa dostávame do toho konfliktu, lebo každý bude chcieť niekoho iného. A som presvedčený, že keby sme išli v tej zodpovednosti ďalej, ešte ďalej, než by sme si volili nejakých politikov, tak by sme dospeli k tomu, že nakoniec si tú spoločnosť, pokiaľ ju budeme chcieť naozaj žiť slobodný a pokiaľ prídeme do takej tej spoločenskej dospelosti, dospieme, tak si budeme musieť tú spoločnosť spravovať sami. Že nebudeme, budeme musieť vykročiť z tej pozície dieťaťa, ktoré očakáva, že ten rodič, že ten politik mu zabezpečí taký život, ako chce, ale že my, keď dospieme, tak my si sami začneme zabezpečovať
tu našu spoločnosť takú, ako chceme a sami si budeme hľadať riešenia a sami budeme rozhodovať o tom, ako chceme žiť. Takže ja osobne si myslím, že je na čase vystúpiť z toho temného stredoveku a z toho zastupiteľského systému a očakávať, že niekto iný mne zabezpečí ten život a my by sme mali prevziať tú zodpovednosť v nejakej samosprávnej spoločnosti. A teraz je to otázka toho, akým spôsobom sa zorganizujeme. Ja viem, že veľa ľudí mi povedalo, že to není možné, že to musí byť hierarchia a že takto funguje od začiatku sveta, ale není to tak. Sú proste spoločnosti také nejaké primitívne kmene, kde proste ľudia zasadnú do kruhu a rozhodnú si, alebo boli aj nie, že primitívne kmene. Máme kozákov, kozáckú spoločnosť, kde vieme, že u kozákov nerozhodovalo sa v hierarchii, ale oni naozaj mali ten kozácky kruh a sami hľadali riešenia a sami si odhlasovali, ako chceli žiť. Takže by som posunul tú politiku o úroveň vyššie a by som ju posunul smerom k tej samosprávnej spoločnosti. Ako toto vidíš, Lumír? Ja ti moc ďakujem. Já teďka nevím, kde začít, ale zkusím nějak navázat a vidím to, co ty říkáš právě perfektně, protože zkusím to vzít od konce. Ty jsi řekl zkusit posunout tu politiku výš a já vidím, že ten svět je subjektivní a každá z bytostí si ten svět v té své subjektivitě představuje sama za sebe. Tady ve skutečnosti není nějaký jeden svět, který nějak je a každá bytost ho vnímá stejně. Tady je bezpočet bytostí a každá si ten svůj, jako ten svět v té své subjektivitě zakouší podle svého. Jo, tohleto je potřeba si uvědomit. Když si uvědomíme tohleto, tak můžeme vlastně zjistit, že i to, kam jsme dospěli jako civilizace, je vlastně zázrak. I se vším, se vší tou krutostí a jako i to, že jsme schopni se domluvit na tom, že tady jezdí auta a semafory svítí, a jo, tak je to vlastně něco obdivuhodného, když to řeknu takhle. Že jsme byli schopni se domluvit, že nějaký hranice, nějaký státy, nějaká funkce, a tak je to obrovský. Jo. Ale to neznamená, že máme stagnovat a že se nemáme vyvíjet a nám stejně nic jiného nezbývá, protože jak se něco zají a je to přežitek, tak vlastně to stejně chceme posunout dál a směřujeme k nějaké dokonalosti, k nějakému vývoji a stejně to zpátky nevede, jo, když to řeknu takhle. A mně se líbí, jak ty by řekl pozvednout tu politiku, posunout nebo pozvednout, jak jsi to řekl, výš. A třeba zmínil jsi ten kozácký kruh a já to vidím jako civilizační model, že ať máš, když si představíš nekonečno různých civilizací a světů a možností a podíváš se na termity, mravence a včely a ptáky a různé druhy a tak dále a říše rostlin, říše zvířat, tak zjistíme, že vlastně všude jsou nějaké civilizační modely a teďka jde o to položit si otázku, co nám bude teďka v té úrovni, ve které se nacházíme, nejlépe vyhovovat. Jo, a mně se na těch kozáckých kruzích líbí, že vlastně sejdou se v úvozovkách stařešinové nebo mudrci. A já neříkám, že musí být konitě člověk s fousama na zem, ale spíš je to o té vzájemné úctě, že co říkáš ty, bratře, na tenhle ten problém a co říkáš ty. A ten celek, teď tam není soud třeba. My jsme tohleto téma otevřeli. Já jsem díky té kandidatuře měl možnost se asi třikrát setkat s druhým kandidátem nebo s jedním z kandidátů, s panem Karlem Janečkem. A my jsme při jednom tom našem setkání právě o tomhle tématu hovořili, že vlastně například soudy, tak jak fungují dnes, by vůbec neměly fungovat, jakože za peníze ten někoho přetlačí, ten někoho přemůže, ten někomu dá úplatek, ten někoho uplatí a ruka ruku myje, známe lidské slabosti a tak dále, a tak dále, a tak dále. A teďka nic proti tomu. To je úroveň, do které jsme došli. Jo. Ale nic proti tomu,
čímž to neschvaluji, ale neříkám ani, že za to neneseme odpovědnost my všichni. Jo, a teďka je otázka, jestli nám tohle to prospívá jako celku a jestli chceme v takové společnosti, která je roztříštěná a rozdělená, pokračovat. A jestli není třeba inteligentnější, například na té lokální úrovni, když ty jsi hovořil ty by o té zastupitelské demokracii, která je vlastně si naznačil, že to vlastně nedává smysl, pokud nepřevezmeme ten smysl, tu odpovědnost my, tak proč bychom my na té lokální úrovni se nesetkali vlastně, teďka dám příklad ve Stodole, kde bude prostě jednou za týden setkání a když bude mít někdo spor, tak bude vědět, že přestoupí třeba před 12 jako členů správní rady, který mají na starost spory a které ty spory rozhodují zdarma a v zájmu celku, aby byl klid v té samosprávě a ne proto, že někomu chci stranit. Jo. A teďka otázka do srdce každé z nás bytostí. Jsme už natolik vyspělí a inteligentní, že nám to přijde inteligentní pro nás, že vlastně upřednostníme tento způsob života jako klidu a míru, jsou náležitosti pravdy a lásky mezi námi. Upřednostníme to, anebo nám bude sympatičtější, když budu mít třeba o 10 cihel zlata víc, než má soused. A to je otázka na srdeční komoru, na každého z nás, jestli tady chceme být, mít rozevřené ty sociální nůžky v extrému třeba kapitalismu, anebo jestli chceme mít nařízenou diktaturu komunismus, což je vlastně to samé, akorát, že v jiném kabátku. A je to jenom třeba pro pár vyvolených. A jestli nám nepřijde inteligentní mít tak akorát a domluvit se na tom jako celek a zjistit, že nám odpadá jedno obrovské břemeno, ty by, a nebo vy posluchači, přátelé, že vlastně nemusím přemýšlet, jestli existuje dostatek nebo nedostatek. Vůbec se tím nemusím mentálně zabývat, když budeme v takovéhle společnosti žít. Že vlastně nemusím každý den žít ve strachu o to, jak překonat, jak bojovat, jak porazit souseda, jestli on má lepší auto. Takovou hru hrát na to. Já jsem se teďka setkal s tím, že normálně u jednoho pána jsem viděl takový auto a přišlo mi to jako docela sporták u pána, který byl docela ve věku. A říkal jsem si, že to je docela jako mi to přijde jako neadekvátní to auto k věku toho člověka. Bych si tam řekl, že člověk v tomto věku bude mít třeba nějaký, já nevím, auto na plyn a nějakou pohodičku, nějaký třeba vysoce postavený, nebo ne v úvozovkách sportáka. A setkal jsem se s pohledem nebo s názorem nebo s takovým jako označením, že ty lidé si kupují třeba něco, aby mohli oslnit třeba někoho, kdo na to nemá a aby třeba ho tím mohli naštvat i. Jo, že já na to mám a ty ne. A to už je vlastně válka a to je vlastně jako nějaká, já to považuji za takovou jakoby zhýralost, ale ne ve smyslu, jako že někoho chci urazit, jako že on je proto špatný, že to dělá, ale že ten, kdo to dělá, vlastně si neváží sám sebe, protože ještě nezjistil, že vlastně slouží něčemu, co ho nečiní šťastným, že to je, slouží něčemu, jakože spí spánek šípkové růženky, když to řeknu takhle, když se podíváme na pohádku třeba šípkovou růženku, když tam ten princ si prosekal tím šípkovým trním, tak tam přijde do toho, na ten bál, kde všichni jsou zastaveni v těch svých tanečních pozicích, jako jo. Mezi nimi ty číšníci, jak tam obsluhují. A to je vlastně poukaz na to, jak bytosti spí v tom spánku, na tom bále toho světa a vlastně si neuvědomují ten svůj spánek, když to řeknu takhle. To své neštěstí, jo. Takže ty by Určitě já vidím v možnosti, mě v souvislosti s tím, co s těmi kozáckými kruhy si mi připomněl krále Šalamouna a posluchačům doporučím drama, které se jmenuje, najdete ho, jmenuje se to Biblické příběhy / Šalamoun. A je to dvoudílný film, který natočila Velká Británie, Česko, Francie, Itálie. A když se podíváte na ten film, tak tam vidíte, jak ten král Šalamoun rozhoduje. Sice rozhoduje jako král,
ale má tam kolem sebe jako on uvažuje moudře a poslouchá ostatní, co si na to myslí, o tom myslí, když to řeknu takhle, jako jo. Takže tohle jsem si vzpomněl v souvislosti s těma kozáckýma kruhama, je to trošku něco jiného, ale nám jde přece o to, jak najít něco, na čem se shodneme všichni a o co se nebudeme přijít a před čím se skloníme jako všichni, že to je dobré pro celek. A ne, že já mám pravdu, on má pravdu, nemám pravdu, uděláme to podle něj. Ještě to ego, přestat sloužit té politice toho ega v tom smyslu, že to napadlo Tibora, tak já se zlobím, že jsem s tím nápadem nepřišel já, protože jsem méně cenný a teďka si myslím, že Tibor je inteligentnější a já musím vymyslet nějaký lepší nápad. Co kdybychom zjistili, že nic vůbec nemusíme vymýšlet a že můžeme být šťastní s tím, že třeba něco i vymyslí za nás někdo? Jo. Mm-hmm. A co kdybychom to nebrali jako naší prohru a co kdybychom to jako pochopili, jakože možnost to přijmout, jakože ne přijmout jakože prohru, ale jako ocenit. Jako ocenit, že někdo přišel s geniálním nápadem a říct, no to je bomba, já kvůli tomu nemusím trpět psychologicky třeba, nebo hrát hru na to, že sousedovo tráva je zelenější než ta moje a já teda budu depresivní a nešťastný. A proč radši si nepůjdu zaplavat do rybníka nebo na houby, nebo proč radši nenaštípám dříví na čerstvém vzduchu, když to řeknu takhle. Mm-hmm. Takže já vnímám tu krizi, jako v duchovním slova smyslu, vnímám jako morální, ale ne ve smyslu, že bych chtěl někoho kritizovat, jakože je špatný, ale jakože si neuvědomuje, že je jako že tím obětuje sám sebe na oltář prostě sebeklamu. A ne proto, že by byl špatný, ale proto, že si jako nenašel ten člověk cestu, nebo zatím ještě k tomu, v obecní rovině nerad bych se někoho dotknul, k tomu méně více, není všechno zlato, co se třpití a ocením své přátele za to, že naučíme se oceňovat ostatní své přátele v maličkosti, namísto toho, aby jsme přemýšleli, jestli náhodou nemají něco, co my chceme a oni to mají a my se teda na ně zlobili. Tady zase odkážu na stránky srdce-darmy.cz, tam máme nějaký články o tom, o štěstí. A promiň, ty by ty si něco chtěl říct? No, já jsem chtěl říct, že velkým problémem tu je, a ľudia podle mě vnímají tě řešení, s kterými přicházejí ty politici, že to nejsou jejich řešení. Lebo oni nemají právo ani navrhnout tě řešení a vypracovávat tě řešení. Oni jsou prostě úplně vylučení. Například vidím, že politik hledá nějaké řešení na nějakou problematiku a ten politik nemůže být všeznalý. Prostě vidím, že do té problematiky nevidí, já s tím robím. A nemám ani priestor navrhnout ty řešení. Takže jsem přesvědčený, že ty ľudia príjmu tie riešenia, pokiaľ budú môcť vstupovať do tvorby toho riešenia, že nebudú z toho vylúčení, že s tými riešeniami nebudú prichádzať nejaká úzka skupinka ľudí, ktorí majú patent na rozum, ale že pokiaľ každý z nás môže prísť s návrhom na to riešenie, ano. Či to bude prijaté, alebo nebude, to je druhá vec, tak vtedy to bude moje riešenie. Áno, ty by, môžu k tomu jenom jednu vec, ja tam vnímam jednu veľkou ako zásadní vec, ty si řekl, pokud budou ty lidé moci. Jo. Jako a to je to dogma. No, dneska nemůžu. A můžou, jak to, že my dva můžeme, že tady děláme tenhle ten rozhovor? No my nemůžeme přijít za... Můžeme, my už jsme s tou Tibore udělali, my jsme s tím teďka přišli, my to otvíráme ostatním tu možnost. No, ano, my to přicházíme, ale... A já bych ti chtěl na tom ukázat právě to, že to přijde s tím, když si uvědomíme, že ne, že nemůžeme, ale že už to děláme, že už se rozhodujeme o tom teď. Protože tam je princip role oběti, tyrana a oběti. A lidé, aby se duchovně transformovali, potřebují sami sebe vyvést z toho bludného kruhu role oběti, aby přestali vyznávat další dogma. My nemůžeme. Ale to není pravda. Protože třeba spoustu třeba odpůrců, například pana prezidenta Václava Havla, mu mají za zlý, že v situaci, v jaké se dneska zacházíme, za to může on otevřel dveře západu, démonismus, démonkracios, demokracie a tady to a tamhle to, tohleto, ale já jsem studoval pana Václava Havla a mimo smyslově s ním také komunikuju, jo, ta bytosti s odložením tělesné schránky, prosím vás, přátelé, neumírají, život pokračuje dál.
A on určitě neměl záměr jako někomu uškodit a něco udělat takhle. To je vlastně, on se stal vlastně hromosvodem nespracované zloby bytostí, které vlastně trpěli představou, že do toho nemohli mluvit. Ale oni v té přítomnosti toho Václava Havla byli, akorát, že trpěli představou toho vzorce, že do toho mluvit nemůžou, ale oni klidně mohli. Jenom ještě v té době nevěděli, že mohou. A to vlastně už se vrátím oslým můstkem trošku na začátek toho pořadu, kdy jsme řekli, pojďme se bavit o tom, že ne, že můžeme a nebo nemůžeme, ale prostě to dělejme. Už odložme tu představu toho dogmatu, že nemůžeme. A ty jsi tam zmínil totiž ten program toho dítě, rodič, politik. Prostě dítě, když se osvobodí v úvozovkách pubertálně od rodiče, tak má tendence trpět představou, že teď jsem svobodný a budu si dokazovat celý ten svět tady, ale uniká mi, že si třeba chci udělat, přehodit z rodičů odpovědnost na politiky, ale vlastně zůstanu jako dospělý člověk dál dítětem. A o tohle jde. Jo. A co kdybychom si právě představili, že každý z nás může být tím prezidentem, ale nejenom jako je to pěkná představa, radši ne, radši o tom ani nemluv, ale doopravdy si to prožili a říct, proč se budu pořád na někoho zlobit, že tady je politik a že vládne světu. A proč já sám sobě nekonfrontuju sám sebe, tu komfortní zónu, tu pohodlnost, to, co lidi dělají neradi. Proč bych já nemohl být prezidentem? A já vlastně jsem do té konfrontace záměrně šel, jak pro sebe, tak pro všechny bytosti, abych, když se mě někdo ptal, jakože mě i napadly, jakože duchovní autorita toužím pomoci a jak se to slučuje, jako, že chci moc a takhle a tady to a tamto. A já jsem odpovídal, ale já to otvírám jako možnost, já vlastně nabízím státu, že sjednotíme Československo v našem volebním programu a nabízím státu, vlastně nabízím státu, jako já žádám o pracovní místo, jako kdybych šel na pohovor třeba jako skladník nebo zedník nebo murár, jako jo. A to, jestli ten stát řekne, ne, nechceme, Lumíre, tak je v pořádku. Tak z pohovoru nic nedopadlo, připravoval jsem se na pohovor a já to neberu jako vyhráli jsme, prohráli jsme. Pro mě to je zkušenost. A já jsem si jenom zkusil překonat, to ty jsi mluvil o té hierarchii, že tady je daná hierarchie, že neříkal jsi to ty, že to tak máš, ale říkal jsi, že někdo to tak má. A bavili jsme se, nebo vlastně ty jsi sám řekl, že to tak být nemusí. A máš pravdu. Z evolučního vývoje v přírodě, pokud bytosti podléhají pudovosti, jako ve smečce, jako známe prostě savanu, jo, jak zvířata, známe ty přírodní seriály, na které jsme všichni koukali, ale teďka se můžeme dostat do fáze, kdy se dáme všichni do rovnosti, domluvíme se na rovnosti a ta hierarchie, ta pudovost, může zaniknout a můžeme opravdu, nemusíme si hrát na zvířátka, které mají kravaty a právníky a soudy a policii a tamhle ta strana policie jsou čistý kluci hodný, tamhle ta strana policie spolupracuje s někým, kdo ví s kým a tak dále, ale mohli bychom se normálně v zájmu všech nikoho nesoudit. Tady to ukončit, udělat zatím tlustou čáru a říct, budeme dělat to, co jako společnost. Představme si společnost ráj na zemi, kde můžeme založit tu samosprávu a klidně k tomu můžeme použít i umělou inteligenci. Já třeba jsem, co se týká umělé inteligence, já jsem řekl, namísto toho, aby jsme se báli, kdo koho pořád sleduje a tajné služby a nevím co všechno, tak udělejme přístupný, že každý může sledovat každého jenom s takovou jako nepatrnou podmínkou. Ten, kdo někoho sleduje, tak tam bude zaznamenáno vždycky stopa, bude to udělaný tak, a to se ty programy dneska už existují, ty to víš, Tibore, bude to udělaný tak, že když já budu chtít sledovat, co dělá teďka Tibor, tak to tam v té technologii zanechá stopu, že já jsem chtěl sledovat Tibora. Jo? No a to je nádherný řešení. A to je nádherný řešení toho, jak vlastně udělat na nás systém, ve kterém nikdo nemůže nikoho podvést, protože vlastně každý se bude stydět někoho sledovat a všichni se budou vlastně hledět svýho, takže to je kouzelný, to je jedna věc. A co se třeba týká takových těch jako návykových látek a drog a tohle to je droga, tam to není droga, tak co kdyby všechno spadalo pod stát a když někdo bude chtít něco užívat, protože tady všichni, že tam to je droga, tam to není droga, přitom tady máme obrovský problém s alkoholem a s lékama, nadužívání a já nevím co všechno.
Tak co, kdyby jsme to nerozdělovali, ty látky, a všechny byly ve správě státu, a kdo bude chtít experimentovat s čímkoliv, tak ať projde kurz, podepíše hmotnou nebo jako nehmotnou, jako odpovědnost za to, že přebírá odpovědnost, že když léčení, tak vlastně takhle bude proškolený. A necháme, nebudeme hrát tu hru na to, že budeme někoho zachraňovat, když už dneska se tady hraje hra na to, že můžeš být jakýkoliv pohlaví. Tak proč bychom v dnešní době, když v nějakém ze státu platí, že můžeš každý rok se rozhodnout být jedním pohlavím, tam nějak někde jsem slyšel, že chtějí uzákonit nebo už snad uzákonili, tak proč by dneska mělo být strašně dogmatický je zase, jako že něco je droga a něco není, a proč by nemělo být dovoleno, když je dovoleno být jakýmkoliv pohlavím, proč není na stejnou úroveň posazeno všechny látky, když to řeknu, ať je to cokoliv, například, jo. Hodně by nám to všem ulevilo a dalo by se pryč kliše feťák, jo, a každý by mohl dospět a každý by mohl převzít tu odpovědnost, jak říkáš ty by. Tak nevím, já jsem jenom chtěl říct ty by, že systém je o lidech a systém je v lidech a bojovat proti systému nejde, pokud systém má člověk sám v sobě, když to řeknu takhle. Pokud každý chce někoho hlídat a dozorovat, co on dělá, jestli náhodou nemá víc, než mám já, a pak jestli ta motivace náhodou není o těch zlatých cihlách, než o tom, co on ve skutečnosti dělá, a pak jestli náhodou třeba na někoho někdo nedonáší nebo někdo někoho pro něco neudává, ne ani proto, že by si přál lepší společnost, ale protože on má třeba tu zlatou cihlu, kterou chci já. Tam vidím já základní kámen úrazu. Tak jenom takhle ke zvážení, já jsem tady vyřekl takový dva zákony v uvozovkách, co se týká toho sledování a těch látek takzvaných omamných nebo jakýchkoliv jiných, drogy versus co je v pořádku, jsme chtěli tyhle dva zákony hodit na papír, tak jsou tady, to je taková premiéra, kdy jdou ven, když to řeknu takhle, kdyby. Mm-hmm. No já s tím úplně souhlasím, tam musí být společnost transparentná, pokud chceme být slobodní, tak ta společnost musí být transparentná. Tam preto sa všetko tají, lebo ľudia sú podvodníci, lebo parazitujú. A pokiaľ nemám túžbu parazitovať, tak není problém byť otvorený. Čiže... Máš pravdu, ale zase podívejme sa na prírodu a zistíme, že vlastne takovej třeba, ja nevím, splačec, nebo prostě jo, nebo ja teďka nevím, jak se jmenuje, jestli nemůžu rychle vzpomenout, jak se plazí ta rostlina břečťan po baráku, jo, podobně, a plazí se zasnout, nebo kivy po třešni, jo, tak vlastně taky to parazituje, chce to za světlem, všechno to chce za světlem, ale proč? Protože každý se chce dostat na to světlo a chce být na výsluní toho snu o tom světě, že já jsem panem králem, nebo já mám moc a vliv. Ale co kdybychom se domluvili na tom, že touha pomoci ve skutečnosti demonstruje naši vlastní bezmoc? A co kdyby se autoritou probuzeného světa jsme se stali všichni a zjistili, uznali se mezi sebou jako lidé navzájem a přestali hrát hru na toho, kdo je mocný a kdo je podřízený, kdo je úředník a politik a kdo má vliv na člověka, který vlastně, když neposlouchá, tak vlastně dostane za uši ťavku polenem, jako jo. Ale vem si ty, že to je princip, že to je odvěký problém pořád, jako hra na úřady nebo na upalování a tak dále, jako jo. Takže jenom takhle pro doplnění. A souhlasím s tou transparentností a já říkám, že přímo to souvisí s realizací duchovní, jako ve smyslu pozvednutí sebe na duchovní úroveň a porozumět poznání reality, kdo jsem, odkud jsem přišel, co tady dělám. A my už máme otevřený takový projekty, jako třeba máme slabikáře, jako jsme zažili Ema mele maso, Ema má mámu a tak dále, nebo máma mele maso a tak dále, tak už takový věci, že by ve školách na těch základních úrovních mělo být sdíleno duchovní poznání Budhu, které vlastně, aby bylo jasné, že když okamžikem, kdy odložím tělesnou schránku a chci se znova inkarnovat, aby bylo jasné, že znova vytvořím znovu stárnutí, znovu nemoce, znovu smrt. A opětovné spojení s tím, co se nám líbí a co se mi nelíbí a opětovné rozloučení s tím, jo. Mm-hmm. A když si to neuvědomíme, tak vlastně budeme vstupovat do těch opakovaných inkarnací v roli oběti a nebudeme vědět, proč tu jsme, co tu chceme, kde jsme se tu vzali a budeme vlastně v tom snu, jako šípkové růženky nebo šípáci růžáci, pořád do sebe narážet, když to řeknu takhle. Mm-hmm.
Chcel som ešte k tej hierarchii, však sú spoločenstva, ktoré proste nežijú v hierarchii, a keď ľudia sú presvedčení, že sú napríklad včely, tá kráľovná, ona nerozhoduje, ona nie rozhoduje, ona je vlastne iba pôrodný orgán, ale tam včely rozhodujú spoločne, napríklad nájdu miesto na nový úl, alebo tak ďalej, oni robia vlastne riešenia, hľadajú spoločne v nejakej sieti a komunikujú, a vyšlu sa do priestoru a potom v kruhu oni vlastne hľadajú to riešenie, ale veľmi rád to hovorím, máme minútku do konca, Lumíre, tak pome to smerom ku koncu. Děkuju, Tibi, tak já jenom děkuju moc za pozvání, děkuju vám všem bytostem, které na sobě duchovně pracujete a rozvíjíte se svoji inteligenci, moc si vážím každé bytosti, která na sobě vědomě pracuje a přispívá tak celku, a jenom ještě jednou podtrhnu, nestihnul jsem to tady dneska dopodrobna říct, zvu vás na www.srdce-dharmy.cz. Tam je článek, který se jmenuje 40 vteřinová dharma. To je základní poznání Buddhů v kostce, které já si myslím, že je nezbytné pro duchovní vzestup celoplanetární. O nás už komunikují na celoplanetární úrovni jako o těch, kteří tady kandidovali jako na post prezidenta, takže to je už celoplanetární záležitost. To poznání Buddhů se šíří lavinovým efektem. A já vás všechny zdravím, přeju vám všem štěstí, respekt mezi sebou, vzájemnou úctu mezi sebou, podporu vašich přátel, ať se navzájem podporujete, ať vás přátelé neustále doprovázejí, ať vás vysoké bytosti světla neustále doprovázejí a ať se si neustále vzájemnou oporou. Moc se opatrujte, krásný den, Tibore, taky se moc opatruj, mějte se skvěle, nashledanou a děkuji za pozvání. Ďakujem, Lumíre, že si prijal pozvanie do relácie, že si zazdielal vedomosti. Ďakujem poslucháčom, poslucháčkam za pozornosť a teším sa s vami do počutia. Posloucháte Svobodný vysielač, studio Vzájemná úcta. Má úcta posluchačům, vítám vás u vysílání studia Vzájemná úcta na Svobodném vysílači. Máme před sebou ještě necelou hodinku a v té si pustíme nahrávku. Jde o čtený text, který napsal Lumír Láska a jehož název je Miluj tě, uděluji ti milost. Vřele doporučuji si vyslechnout, a to nejenom jednou. Je tam mnoho informací týkajících se toho, jaké utrpení si bytosti způsobí, jsou pojmenovány příčiny toho, proč si to způsobují, a je tam popsána možnost osvobození se směrem k sebelásce, což je pro bytosti milostí. A proto miluji tě, uděluji ti milost. Tak, já to pouštím a pro dnešek se loučím, přátelé. Má úcta všem. Co kdyby ses dověděl, že tě miluji způsobem do tohoto okamžiku pro tebe nepředstavitelným. Způsobem, který daleko přesahuje rámec běžného světského chápání. Způsobem, jakým i ty budeš všechny ostatní bytosti bez rozdílu dříve či později milovat. Co kdyby ses dověděl, že takovou láskou nedisponují ani tví rodiče, že oni sami tu lásku pro sebe nemají, že oni sami tu lásku potřebují? Co kdyby ses dověděl, že jsem se vůbec narodit nemusel, že jsem byl tvými ochrannými bytostmi, kterým na tobě v absolutním slova smyslu záleží, požádán a pozván jedině proto, abych právě s tebou tvou bolest spolu prožíval? Co kdyby ses dověděl, že jsem se pro tebe takto naprosto spontánně a svobodně rozhodl s tebou tvou bolest spolu prožívat právě proto,
abych ti mohl dát konkrétní odpověď na to, jak ji ukončit? Při pohledu do tvých očí vidím, že svou bolest za bolest zatím nepovažuješ proto, že ji dosud považuješ za přirozenou součást tvého života. Ano, takto bezohledný sám k sobě zatím jsi. Při pohledu do tvých očí vidím, že ses s někým takovým, kdo k tobě takto přímo pro tebe hovoří, ještě nesetkal. A protože ty sám takový zatím nejsi, myslíš si, že to, co ti říkám, je na základě tvých předchozích zkušeností prostě nemožné. Proto je ti podle všeho, co jsi doposud prožil, naprosto přirozeně předem jasné, že musím být neupřímný. To se změní. Při pohledu do tvých očí vidím, jak malý, bezvýznamný a bezmocný si ve skutečnosti připadáš. Je to proto, že ti v tvých předchozích zkušenostech velmi ubližovali. Ty ses proti tomu bezpráví nemohl nijak bránit. Proto jsi na sebe nyní tak tvrdý. To proto sám sebou pohrdáš. To proto sám sebe nenávidíš a sám sebe obvinuješ z toho, že jsi neschopný. Hloupý, své lásky k sobě nehodný a proto ošklivý. Takto jsi vypěstoval sklon k dominanci nad sebou samým a tak, jak jednáš se sebou, tak přirozeně přistupuješ ke všem, kteří se v tvé karmické souvislosti nacházejí. Při pohledu do tvých očí vidím, že se naprosto přirozeně bojíš toho, aby se ta bolest, kterou jsi zakoušel, už neopakovala. Proto ses naprosto přirozeně dle své dosavadní zkušenosti rozhodl, že se budeš chránit, aby ti ublížit už nemohli. Při pohledu do tvých očí vidím, že za nejlepší ochranu před svým strachem považuješ tvé neustálé vynakládání enormního úsilí na to, aby jsi zajišťoval své dominantní postavení a vliv. A když už si je vším tím svým strastiplným snažením a úsilím zajistíš, bojíš se ještě víc než předtím, abys o ně zase nepřišel. Při pohledu do tvých očí vidím, že za nejlepší obranu považuješ útok, že ostatním ublížíš raději dříve, než stihnou oni ublížit tobě. To proto, aby se před tebou měli na pozoru, to proto, aby ses nemusel bát ty jich, to proto, aby se tě báli víc než ty jich. Aby se tě prostě báli dostatečně na to, aby si pořádně rozmysleli, že by ti snad chtěli opět ublížit. Při pohledu do tvých očí vidím, že ty už ses pro jistotu ze strachu rozhodl, že každý, kdo právě nedělá to, co si přeješ ty, aby dělal, ti ubližuje. A na základě tohoto svého sebepřesvědčení si ospravedlňuješ své počínání jako ochranu sebe, o které také hovoříš jako o ochraně ostatních. Bez ohledu na to, zda tě ten, který člověk skutečně nenávidí, nebo miluje. Při pohledu do tvých očí vidím, jak zbabělý jsi, jak na obyčejného člověka, který je podle tebe příliš omezený na to, aby se bál jako ty
aby se svým strachem tak jako ty zabýval a sebe zaměstnával. Zhlížíš na něj povýšeně spatra, ale ve skutečnosti v jádru sebe dobře víš, že k němu vzhlížíš, protože obdivuješ jeho obyčejnou odvahu, kterou ty sám nemáš. Jeho ryzí a obyčejné nezištné čistoty se bojíš, protože takový ty sám nejsi. To proto se bojíš pohlédnout do jeho očí. Děsíš se toho, že se s jeho pohledem setkáš. Toho, že v jeho očích spatříš pravdivost, laskavost, čestnost, upřímnost, spravedlnost a v neposlední řadě porozumění bolesti všech bytostí, které se kvalitám pravdivosti, laskavosti, čestnosti, spravedlnosti a upřímnosti vysmívají a kterými pohrdají jenom proto, že jsou příliš slabí na to, aby je ve svém životě sami jako základ všeho míra uznávali. Přitom ale v jádru sebe tolik moc touží potom, aby byl svět pravdivý, laskavý, čestný, spravedlivý a upřímný. Při pohledu do tvých očí vidím, že se děsíš toho, že ostatní zjistí a uvidí, že jsi v této své ustrašené ulitě sám k sobě bezohledný a že se ve skutečnosti chráníš před tím, jak nečestný jsi sám k sobě a tak přirozeně i ke všem ostatním. Děsíš se této pravdy o tobě a o tom, že obyčejný člověk tě prostě miluje bez ohledu na to, jaký jsi s celým tvým trápením. Děsíš se toho, že v ten moment, kdy spatříš bezpodmínečnou lásku obyčejného člověka k tobě, budeš vystaven konfrontaci, ve které o tobě vyjde najevo, že celý tvůj dosavadní život je jedna velká lež, ve které ve své bolesti obelháváš sám sebe. Bojíš se, že to všechno, čemu ses do dnešního dne nesmyslně věnoval, svůj smysl ztratí. A ty budeš pod tíhou pravdy o sobě, v její přítomnosti chtě nechtě čelit sám sobě a svému vlastnímu podvodu, kterým podvádíš jedině sám sebe v tom smyslu, že to, co po světu tolik moc chceš a vyžaduješ, ty sám tomu samému světu ve skutečnosti neposkytuješ. Při pohledu do tvých očí vidím, že si v této své bolesti přeješ zničit každého, koho považuješ za překážku a konkurenta v tom, abys ty sám mohl dočasně na úkor ostatních vyniknout. A vidím také to, že tuhle svou agresivitu navenek prodáváš jako svou image filantropické cnosti, prostřednictvím které chráníš ostatní, kteří se bojí méně než ty, protože jsou ale svým vlastním strachem příliš zaměstnáni a nemají proto kdy na to, aby s tebou soucítili, aby tvé bolesti rozuměli, aby viděli, jak na tom ve skutečnosti jsi. Tvou hlubokou bolest prostě neregistrují. Tvé hluboké trauma proto prostě ignorují. A ve svém zaujetí tím, co si přejí sami pro sebe, si myslí, že ty se nebojíš ničeho. Při pohledu do tvých očí vidím, že jsi odpojený od zdroje, že nezakoušíš ani štěstí, ani lásku, a to jenom proto,
že jsi všechny ostatní ve své podstatě vystavil svému vydírání. Buď se mnou budete proti všem, nebo se vám může v budoucnu stát, že vy sami mi padnete za oběť. Je naprosto přirozené, že ti, kdo se takového vydírání bojí, se k tobě ze strachu raději přidají. Je naprosto přirozené, že kdo je takovému vydírání vystaven, ti zcela přirozeně v nastavení svého strachu z tebe a tvého vydírání nemůže opětovat skutečnou lásku. A ty proto zcela přirozeně nemůžeš zakoušet skutečné a obyčejné štěstí, které je ve skutečnosti, jak sám nyní vidíš, neobyčejné. Protože není dostupné každému. Ano, tak jsi sám sebe obelhal. Při pohledu do tvých očí vidím nejenom to, že o sobě dobře víš, že se tě ostatní bojí. Víš také to, že protože se tě ostatní bojí, drží se tě přirozeně jenom proto, že se tě bojí. Ne proto, kým jsi ve skutečnosti ty jako člověk. Ne proto, že si tě jako člověka váží. Ne proto, že tě jako přirozenou autoritu nezištně milují. Ne. Ty nejsi hloupý, protože při pohledu do tvých očí vidím, že dobře víš, že kdo se tě bojí, ti zcela přirozeně nemůže skutečnou a bezpodmínečnou lásku opětovat. Víš dobře, že ti zcela přirozeně opětuje pouze přetvářku. A víš dobře také to, že ty sám přetvářku, pro kterou ty sám zcela přirozeně skutečné a obyčejné štěstí zakoušet nemůžeš, nenávidíš. Tedy ty sám o sobě dobře víš, že tím, jaký ty sám jsi, sám sebe nenávidíš. To je velmi frustrující. Je naprosto přirozené, že ostatním obyčejným lidem jejich obyčejný a laskavý život ve vzájemné úctě závidíš. Život, kterým na oko před ostatními pohrdáš, abys sám sobě i jim nemusel přiznat, že nemáš odvahu na to, ho obyčejně žít. Při pohledu do tvých očí vidím, že tvá dočasná karmická představa vlivu nad ostatními ti jako jediná poskytuje možnost zapomenout na to, jak moc tě ve skutečnosti to všechno zničující neštěstí, které jsi na sebe ve svém strachu o sebe vzal, bolí. Situace se má tak, že ty bys nejraději všechny lidi světa objal a za všechno se jim omluvil, ale bojíš se, že by ti nikdy neodpustili proto, že ty sám nikdy nikomu nic nedaruješ. Tedy opět očekáváš, že v ostatních potkáš sám sebe. Ano. Při pohledu do tvých očí vidím, že ty se skutečného štěstí a bezpodmínečné lásky bojíš jenom proto, že by tě ti, kterým své srdce otevřeš, mohli opět, tak jako tomu v minulosti vždy bylo, zranit. A protože ty toto své zranění riskovat odmítáš, rozhoduješ se být namísto toho, abys své srdce otevřel, povrchní a zbabělý. A protože se tak ty sám rozhoduješ, tvůj strach je větší než ty, a protože je tvůj strach větší než ty, jsi otrokem svého strachu. A protože jsi otrokem tohoto svého strachu, smíříš se ve svém otroctví raději s tím, že budeš malý. S tím, že se ti ostatní budou bát,
a tak je budeš mít chycené za jejich vlastní strachy jisté, než abys riskoval, že tě rádi mít nebudou. A třeba čelit i tomu, že nebudou. Ty jsi na nich ve skutečnosti závislý, ale vytvořil si přesvědčivou reklamní kampaň o tom, že oni potřebují tebe. To, co si takto ve strachu z toho, abys nebyl sám, zajišťuješ, je tedy láska podmíněná, která je ve skutečnosti proto, že je založena na tvém strachu utrpením toho, kdo se bojí čelit světu a univerzu sám. Utrpením toho, kdo se ve skutečnosti bojí stát sám. Ty se ve skutečnosti bojíš být opuštěný. A protože se tolik moc bojíš opuštěný být, jsi otrokem svého úsilí, jsi svými dosavadními způsoby podmíněnou přízeň ostatních zajišťovat. A v tomto svém strastiplném rozpoložení, jako ten nejnešťastnější člověk na světě, přežíváš. A sám sebe klameš v tom, že je to život. Jenom proto, že svému strachu čelit odmítáš. Při pohledu do tvých očí vidím, že se zabýváš jenom sám sebou, že ve své aktuální situaci ve skutečnosti nikoho jiného nevidíš. Vidím, že si ve skutečnosti do ostatních promítáš bolest, kterou už si zažil v minulosti. Bolest, kterou ti způsobila maminka anebo tatínek. Tím, že tě podle tebe neměli rádi víc, než jak by sis to ve svém vlastním sklonu k dominanci nad nimi představoval. A s tímto svým obrazem, který sis do ostatních naprojektoval bez ohledu na to, že o tvé rodiče už dávno nejde, bez ohledu na to, kým ve skutečnosti jsou a nebo nejsou, zda tě milují a nebo nenávidí, bojuješ. Každý tvůj nenávistný projev je ve skutečnosti tvé prohlášení o tom, že svou maminku a svého tatínka nenávidíš proto, že nebyli podle tvých představ. A nyní si jen přeješ, aby ti to, co ti nedokázali splnit oni, splňovali ti, do kterých si maminku a tatínka projektuješ. Co kdybys už své rodiče propustil, začal je skutečně milovat a nechal na pokoji? Při pohledu do tvých očí vidím, že proto, že ty sám ve skutečnosti nikomu skutečné přátelství nenabízíš, jsi nikdy nepoznal, co je to skutečný přítel. Je naprosto přirozené, že se bojíš, že se nemůžeš na nikoho spolehnout. A protože se bojíš, je naprosto přirozené, že nemůžeš zakoušet skutečné a obyčejné štěstí. Je vskutku naprosto přirozené, že jsi ten nejopuštěnější člověk na světě. Při pohledu do tvých očí vidím, že v tomto svém subjektivním karmickém zatížení ze strachu, abys nebyl sám, přitom neustále sám na útěku před sebou samým a sám sebou pronásledován, sníš svůj vlastní subjektivní sen o tom, že jsi ve válce a o tom, že svůj vlastní boj se sebou samým prohráváš jenom proto, že jsi dosud neporozuměl tomu, že ten, kdo všechny bytosti bez rozdílu miluje, prohrát prostě nemůže. Při pohledu do tvých očí vidím, že v ostatních rozpoznáváš své vlastní sklony, před kterými myslíš, že se musíš mít na pozoru. Proto jsi neustále, ač velmi unavený, ve střehu.
k boji připravený a z té vší připravenosti příliš slabý na to, abys svou zbraň dokázal odložit. Tak sám sobě ve své vlastní rozporuplnosti působíš šílená muka a utrpení. Při pohledu do tvých očí vidím, že tomu všemu, čemu se věnuješ, říkáš svobodná vůle. Ale ty sám uvnitř sebe dobře víš, že sám sobě lžeš, že svobodný rozhodně nejsi, protože pod vlivem svého karmického zatížení ani nemůžeš jinak, než můžeš. Než sloužit svému strachu a pod jeho vlivem ve své nesvobodě prodlévat. S čímž přirozeně souvisí vše, čemu se věnuješ. Při pohledu do tvých očí vidím také to, že abys na svou hlubokou bolest nemusel myslet, dokonce často předstíráš, že jsi na své utrpení hrdý. A najdou se dokonce takoví trpící, kteří ti podlézají a toto tvé utrpení ti jako tvou životní výhru závidí. V tom nacházíš falešný klid. Falešný proto, protože ty sám víš nejlépe, že tě ve skutečnosti vůbec neuklidňuje proto. Protože dobře víš, že čas je tvůj nepřítel, že tvůj dočasný a nedobrovolný úkryt před svým strachem, který jsi s úsilím vybudoval, je marnost nad marnost, protože si až moc dobře uvědomuješ, že se blíží okamžik, kdy ti začne selhávat a vynechávat paměť a ty začneš zapomínat. Tohoto okamžiku se vyloženě děsíš, protože víš, že tví nejbližší, kteří si toho všimnou, o tobě jako první začnou nemilosrdně a mechanicky uvažovat jako o tom, kdo je už slabý a proto nepotřebný. Koho je třeba nahradit, koho je třeba vyměnit? Ty sám se budeš dívat na to, s jakou precizností se to stane a bude přesně taková, jaké jsi je ty sám vyučil. A protože tvá láska k ním byla podmíněna, je naprosto přirozené, že se od tebe při prvním projevu tvé slabosti, křehkosti a zranitelnosti okamžitě odvrátí a půjdou k tomu, kdo převezme žezlo, k tomu, koho se tajně bojíš už dnes. Tak budeš nahrazen další bytostí, která dosud nepoznala, co je to skutečné a obyčejné štěstí a skutečná bezpodmínečná láska. A právě v tento moment, v tento okamžik, budeš potřebovat skutečného přítele, kterým jsi ty sám nikdy sobě a proto ani nikomu jinému nebyl. To ale vůbec nevadí, protože stejně tak, jako jsi ty ostatním raději s předstihem ubližoval proto, aby se tě báli, aby ti ze strachu nemohli ublížit, já nyní jako protiváha tohoto tvého stavu s předstihem tebe miluji i s celým tvým utrpením, kterému podléháš. A jsem tu, jak nyní vidíš, tak jako doposud nikdo, nezišně pro tebe. Proto, abys sám sobě a situaci, ve které se nacházíš, dokázal porozumět. Abys získal příležitost a skutečně porozuměl, je třeba, aby ses nyní skutečně upokojil, abys nebyl roztěkaný, abys byl odhodlaný, aby ti na sobě tak jako nikdy předtím skutečně záleželo. Abys sám k sobě nebyl tak jako doposud lhostejný. Aby ses nyní skutečně miloval natolik. Tak, aby má slova pronikla až do nitra tvého srdce.
a ty tak tomuto mému sdělení skutečně porozuměl. A skrze toto porozumění jsi ve svém vlastním zájmu i v zájmu všech ostatních cítících bytostí prozřel. Jádro tvé bolesti tkví u jejího kořene. Tento kořen se nazývá nevědomost. Tento kořen je třeba rozřezat, a to prostřednictvím vědění. To je poznání všech budhů. Protože jsi zatížen svou vlastní nevědomostí, neměl doposud jinou možnost. Trval jsi vždy v okamžiku ztráty tvé předchozí dočasné fyzické formy, kterou jsi považoval za své já, na jejím opětovném obnovení. V tom okamžiku jsi opakovaně uzavřel karmickou dohodu s bytostmi, které nyní nazýváš mé rodiče. A tak jsi vytvořil svou dočasnou fyzickou formu projevenou v této dočasné a proto nestálé realitě. Pokud ses narodil jako muž, máš ve své rozporuplnosti sklon nenávidět otce, milovat matku a naopak. Nevěděl jsi, kdo jsi, nevěděl jsi, co zde děláš, ani to, jaký to všechno má smysl. A ve skutečnosti ani dnes nevíš, kdo jsi, ani to, co zde děláš, a nevíš ani to, jaký to všechno, čemu se zde věnuješ, smysl má. A i když si myslíš, že se něčemu, co ti dává smysl, věnuješ, ve svém jádru dobře víš, že ti to smysl nedává žádný. A proto v závislosti na okolních podmínkách děláš jen to, co ti tyto okolní podmínky umožňují. Tedy se o tvé svobodné vůli hovořit ve skutečnosti nedá vůbec. Víš také, že se ti něco líbí a že se ti něco nelíbí. Víš také to, že někdy se ti to, co se ti ještě před okamžikem líbilo, už zase nelíbí. A naopak, podle aktuální nálady, která se odvíjí podle toho, jak se ve svém dočasném těle zrovna subjektivně cítíš. V závislosti na těchto tvých subjektivních pocitech, ty to v převážné většině agresivně upřednostňuješ nad maminkou anebo tatínkem, to jest nad ostatními, do kterých si maminku a tatínka projektuješ. Na základě toho si přirozeně bytosti, které nazýváš rodiče, také miloval proto, co se ti od nich líbilo, v tom smyslu, že ti to splňovali. Nebo ses na ně zlobil proto, co se ti nelíbilo, v tom smyslu, co ti nesplňovali. A stejným způsobem k tobě, na základě své vlastní nevědomosti, přirozeně přistupovaly také bytosti, které jako rodiče označuješ. A stejným způsobem přirozeně přistupuje svět k tobě a ty ke světu. V tom všem zmatku rovněž tak neustále docházelo a neustále dochází k častým nedorozuměním, kdy jsi například toužil potom, aby tě objala maminka anebo tatínek, ale oni byli třeba unavení nebo rozhořčení z jejich vlastního aktuálního soukromého to se mi nelíbí, které s tebou nemuselo ani jinak přímo souviset, ale protože ty jsi byl aktuálně zatížen svou vlastní nevědomostí a toužil jsi po jejich obětí, které ti zrovna nenabízely, mohl jsi to ve svém nedorozumění vyložit tak, že tě nemají rádi. A právě z tohoto velkého nedorozumění vznikly všechny ostatní tvé představy o tom, že nejsi dobrý, o tom, že jsi špatný, o tom, že jsi nehodný lásky. Aby pro tebe bylo možné takovou frustraci překonat,
ti, kteří podléhali nevědomosti, tak jako ty, tě začali přesvědčovat o opačném extrému, to jest, že jsi zvlášť výjimečný, výjimečnější než ostatní lidé. Tak vznikl projev nadřazenosti, který je ve skutečnosti skrytým projevem méněcenosti. Na základě těchto představ, mimo možnost vyrovnanosti, přirozeně následně vzniklo celé toto tvé aktuální, rozpolcené a dočasné subjektivní rozpoložení, které nazýváš vědomí, které ve skutečnosti s tvou buddhovskou podstatou nijak přímo nesouvisí. To, co je proto, aby ses probudil podstatné, je, abys porozuměl tomu, že okamžikem, kdy dáš vzniknout příčině já, v tom smyslu, že navážeš karmickou dohodu k opětovnému znovuzrození, dáš také automaticky vzniknout všem dalším příčinám a z nich plynoucím následkům v tom smyslu, že jakékoliv opětovné znovuzrození naprosto přirozeně zahrnuje znovu nemoce, znovu stárnutí, znovu smrt. Opětovné spojení s tím, co je ti milé, to, co se ti líbí, a rozloučení s tím, opětovné spojení s tím, co je ti nemilé, to, co se ti nelíbí, a rozloučení s tím. Všimni si, jak šílená realita je, protože tyto preference jsou závislé jedině na náladovosti člověka, která je zase závislá na tom, jak se člověk aktuálně cítí ve svém dočasném těle, tedy doslova na přírodě a na počasí. Jaká je míra nevědomosti, což je neporozumění vědění, které s tebou nyní sdílím, taková je míra sklonu k zaslepenosti, taková je míra sklonu k chamtivosti, to jest k touze po tom, co bytost není schopná trvale podržet. A proto jí to nemůže poskytnout trvalé uspokojení. Jaká je míra sklonu k chamtivosti, taková je míra sklonu k závisti a žárlivosti. Jaká je míra sklonu k závisti a žárlivosti, taková je míra sklonu k nenávisti. Na tom vidíš, že jedině láska k vědění je skutečnou ochotou k sebelásce, která je osvobozující. Na tom vidíš, že vše ostatní je zavádějícím neštěstím. Na tom vidíš, že jediná možnost pro všechny cítící bytosti bez rozdílu je, aby se na tomto vědění jako na neoddiskutovatelném faktu shodli. Společně se ve své situaci objali a podpořili. To, co je proto, aby se probudil podstatné, je, abys porozuměl tomu, že každé jednotlivé znovuzrození každého jednotlivého já v sobě naprosto přirozeně zahrnuje dualitu dobra a zla, podle toho, co se té či které konkrétní bytosti aktuálně zrovna líbí, anebo nelíbí, s tím, že bytost tento svůj pohled mění vždy v závislosti na svém aktuálním subjektivním rozpoložení. Na tom vidíš, že každá bytost je ve skutečnosti vždy sama. Na tom vidíš, že pokud ti nějaká vnější subjektivita aktuálně sděluje, že tě miluje, není to ve skutečnosti láska. Ve skutečnosti této subjektivitě aktuálně splňuješ představu líbí, pro kterou tě podmíněně miluje. Právě pro své vlastní aktuální líbí, které s tebou přímo nijak nesouvisí, protože kdybys nebyl k dispozici ty, byl by někdo jiný.
A stejně tak naopak, pokud tě nějaká subjektivita aktuálně nenávidí, není to ve skutečnosti nenávist. Ty této subjektivitě ve skutečnosti aktuálně splňuješ představu nelíbí, pro kterou se taková bytost ve své nevědomosti domnívá, že tě nenávidí. Představu, která s tebou jinak, tedy pokud takové bytosti záměrně neubližuješ, přímo nesouvisí. To, co je proto, aby ses probudil podstatné, je, abys porozuměl tomu, že veškerá vnitřní nespokojenost a utrpení bytostí má svůj základ právě ve zhora uvedené nevědomosti v tom smyslu, že bytosti si nepřipouštějí, anebo si připouštět odmítají, že to všechno, co ve smyslu já a mé vytvoří, není možné trvale podržet tak, aby jim to přineslo trvalé uspokojení. Ač o to bytosti ve své vlastní nevědomosti nepřirozeně agresivním způsobem k sobě samým trvale usilují. Stejně tak pro takovou bytost, která dá vzniknout dočasné fyzické formě, není možné, aby v její subjektivitě aktuálně a okamžitě zmizelo to, co taková bytost aktuálně nemá ráda. Opět tak, aby jí to přineslo trvalé uspokojení. Pokud tedy bytost vytvoří já a mé, pak sama sebe automaticky pod vlivem nevědomosti podmiňuje způsobem líbí nebo nelíbí, pro které naprosto nesvobodně kmitá ze zlobím se nebo se nezlobím. Buddha Shakyamuni, zvaný Gautama, praví: bytosti se pohybují v koloběhu života a smrti samsára sem a tam, protože tvoří já, protože tvoří mé. Čímž mimo jiné říká, že taková bytost, která se zřekne tvoření já a mé, má příležitost se z koloběhu života a smrti samsára vyvázat a objevovat tak mnohem šťastnější reality, než jaké poznala doposud. Na tom všem vidíš, že bytosti, které podléhají nevědomosti z tohoto svého velkého, neuspokojeného a nenaplněného zklamání, ve své agresivní zlosti obvinují sami sebe. Proto se považují za neschopné, hloupé a ošklivé. Tak jednají přirozeně s bytostmi, které nazývají rodiče, i s ostatními svými bližními, čímž tyto bytosti týrají jak sami sebe, tak své rodiče, tak i své bližní. Na tom vidíš, že jádrem bolesti všech bytostí je jejich vlastní nevědomost. Na tom vidíš, že projev každé jediné bytosti v její subjektivní realitě se přímo karmicky odvíjí podle toho, do jaké evoluční úrovně ve smyslu uskutečnění vědění Buddhů tato bytost dospěla. Na tom jasně vidíš, že bytosti, které podléhají nevědomosti ve skutečnosti sebe, své rodiče a své bližní zrovna milují anebo nenávidí bez ohledu na svou vlastní situaci nevědomosti, ve které se aktuálně nacházejí, bez ohledu na situaci nevědomosti bytostí ostatních. To všechno ti píšu proto, abys věděl, že když už mne ty sám od sebe vyhledáš a sám od sebe mne oslovíš a dáš mi tak ve své vlastní realitě vzniknout, aniž bych tě nejprve sám od sebe vyhledával já, aniž bych tě nejprve sám od sebe oslovoval já, a stane se, že ti zrovna odpovím tak, že to podle tebe nebude zrovna líbí,
Není to proto, že bych byl zrovna dobrý nebo špatný, nebo proto, že bych ti chtěl odpovědět na schvál tak, jak se ti to zrovna nebude líbit, ale proto, že ty v mé přítomnosti právě čelíš sám sobě bez ohledu na to, zda jsem já sám zrovna dobrý nebo špatný. Bez ohledu na to, že když už k tobě mluvím, mluvím k tobě vždy jedině proto, protože ti přeji štěstí. To všechno ti píšu proto, abys věděl, že předem s tvou hlubokou bolestí, se kterou souvisí tvá nespracovaná nenávist, počítám a akceptuji ji z toho důvodu, že jsem procházel stejným utrpením jako ty. A právě proto, že jsem byl také milován bytostmi, které mi byly schopné dát přes veškerou mou předchozí aroganci k sobě na mé trápení takové odpovědi, abych se mohl uzdravit, tu odpověď na tvé trápení ti nyní také ze svého srdce, z místa mé neomezené lásky, poskytuji. To všechno ti píšu proto, abys věděl, že tvou bolestí, tvým strachem ani tvou zbabělostí nepohrdám. Ani se jim nijak nevysmívám, protože tě ale miluji tak jako sebe. Nemohu ti přirozeně lhát v tom, že to, co je zbabělost není. Protože kdybych ti v tom lhal, dával bych ti tím přece najevo, že tě nemiluji. A protože má vlastní upřímnost k sobě, je přirozeně láskou, která přímo souvisí s tím, že nejsem lhář, nemohu si dovolit o tom lhát ani tobě. To všechno ti píšu proto, abys porozuměl příčině své vlastní nenávisti, kterou sám k sobě chováš a se kou sám se sebou nakládáš. Abys tak získal, tak jako já sám, příležitost svou vlastní nenávist k sobě ukončit. Abys tak mohl odložit způsoby, které jsou k tobě samému nelaskavé, abys sám se sebou mohl začít nakládat způsoby k sobě laskavými. To všechno ti píšu proto, aby sis už nemusel připadat tak malý, bezvýznamný a bezmocný. Abys už k sobě nemusel být tak tvrdý. Abys už sám sebou nepohrdal. Abys už sám sebe nevinil z toho, že jsi příliš neschopný, nebo že jsi příliš hloupý. Abys jsi proto, že takto sám sebe obvinuješ, nemusel připadat zase ošklivý. Abys jsi proto, že si připadáš ošklivý, už nemusel před ostatními stydět, jenom proto, že ses dosud rozhodoval o tom, že se budeš stydět sám před sebou. Abys už nemusel vynakládat nadbytečné úsilí jenom proto, abys byl v očích ostatních větší, významnější a mocnější. Aby sis nemusel připadat nehodným své lásky k sobě. Abys už sám sebe miloval namísto toho, aby ses tolik nenáviděl. Aby ses zřekl svých sklonů k dominanci nad sebou i ostatními, kteří se v tvé karmické souvislosti nacházejí. Píšu ti proto, abys už nemusel svou hlubokou bolest zakoušet, aby ses vzchopil a našel odvahu stát sám a sám sebe vyvázal z karmické souvislosti, které podléháš. To všechno ti píšu proto, aby ses od svého strachu a zbabělosti osvobodil, aby ses už nemusel bát stát sám, aby ses už nemusel bát podívat se obyčejnému člověku, který tě miluje, do očí. Aby ses nebál se toho, co v nich spatříš. Píšu ti proto, abys tak sám sebe obdařil skutečnou svobodnou vůlí a stal se tak skutečným pánem svého vlastního osudu. To všechno ti píšu proto,
abys v ostatních bytostech rozpoznal to, v čem jste stejní, a abys v tom našel své vlastní uklidnění, namísto toho, aby ses neustále soustředil na to, v čem se lišíte, a v tom neustále nacházel svůj nepokoj. To všechno ti píšu proto, aby se právě nyní a teď hned odhodlal a rozhodl přát štěstí všem bytostem bez rozdílu. V tom smyslu, že jim prostě budeš přát neustále všechno, bez ohledu na to, zda se ti toho právě dostává, anebo ne. Protože tento tvůj vnitřní stav je nejvyšším možným dosažitelným stavem štěstí vůbec. Tedy pokud si jej ty sám jako bytost svobodná umožníš. Protože vždy, když ostatním štěstí nepřeješ, skutečné štěstí prostě zakoušet nemůžeš. To všechno ti píšu proto, abys odložil všechny své předpojatosti o tom, že nejsi dost dobrý. Protože pokud byl okamžikem zrození dočasného fyzického těla zřejmý okamžik jeho zániku, je zřejmé, že v tom mezičase není možné, abys nějak uspěl, anebo selhal. Je současně zřejmé, že možnost opakování toho samého cyklu je neomezená. To je tvá nesmrtelnost, která ti říká, že pokud je možné, aby se probudil Buddha, je to naprosto přirozeně možné i pro tebe. Proto ti říkám, že v mých očích jsi dokonalý už nyní, protože v tobě už nyní vidím tvůj plný potenciál Buddhy. Proto ti říkám, že s tímto věděním není třeba něčeho dalšího zvláštního ve vnějším světě dosahovat. To všechno ti píšu proto, abys sám sebe vyvázal z nesmyslného mentálního otroctví, které nazýváš svět, které beztak nemáš ve své moci, protože ať se namáháš, jak se namáháš, beztak o svou rodinu, přátelé, majetky a čeledíny život za životem opakovaně přicházíš, protože jak sám dobře víš, trvale je nepodržíš. Píšu ti tedy se zájmem o tebe, abys už sám sebe ze svého vlastního sevření svých dočasných klamných pout uvolnil a propustil. Abys už sám sobě nebyl překážkou osvícení. Abys už sám k sobě nebyl arrogantní a abys sám pro sebe porozuměl tomu, že taková bytost, která je sama k sobě arrogantní tak, že neprojevuje ochotu porozumět své vlastní hluboké bolesti, samu sebe předurčuje k závislosti na sklonu k ničení sebe. To všechno ti píšu proto, abys věděl, že vím, že ty nyní už víš, že vše to, co ti píšu pro tebe, aniž bych tím já sám pro sebe cokoliv získal. A právě proto, že to víš, už nikdy nic nebude tak jako předtím. Protože ty si prostě nemůžeš dovolit říct někomu, kdo tě miluje takovou láskou, jako tě miluji já, že se mýlí, nebo že lže, nebo že nemá pravdu. Prostřednictvím tohoto sdělení budu od nynejška stále s tebou. Už tě neopustím. A ty na toto mé sdělení tobě už nikdy nezapomeneš. To všechno ti píšu proto, že dříve, než nadejde tvůj čas, potřebuješ vyhledat důvěryhodnou bytost, která uskutečnila poznání Buddhy, která tě bezpečně převede na druhý břeh. To je ze všeho to nejdůležitější. Nemůžeš si dovolit, aby to tak nebylo. Protože všechny projekce bytostí, kterým jsi za svého života vědomě ublížil, tě v posmrtném mezistavu, v podsvětí Bardo, v jediný okamžik v celém svém počtu obestoupí. A pokud si nebudeš sám před sebou jistý svou morální čistotou,
pak nebudeš ani pevný. A pod vlivem těch hrůzných vizí svých pronásledovatelů na sobě budeš zakoušet kruté činy, kterých ses ty sám na svých obětech dopouštěl. Pokud v této situaci pro své vlastní předchozí špatné činy nemáš spojení se skutečným mistrem, o kterého se můžeš s důvěrou opřít, tento enormní mentální nápor neustojíš. Tato muka tě budou pronásledovat do okamžiku ztráty tvého vědomí. A míra této tvé duchovní, morálně nedisciplinované slabosti předurčí tvé další zrození v oblastech světu tvému aktuálnímu stavu rozpoložení přináležejících. To je následek předchozí karmy. To je důvod, proč musí být člověk sám před sebou vždy a za všech okolností čistý. To je ten důvod, proč Kristus vyslovil: Otče, odpustím, neboť oni nevědí, co činí. To všechno ti píšu proto, že jsem se sem inkarnoval jedině proto, abych vám všem a pro vás přišel sdělit, jak se z koloběhu zrození a smrti samsára vyvázat. Pokud jsi tak malicherný, že mě ještě stále z jakéhokoliv tvého soukromého důvodu nemáš rád jenom proto, že zrovna tvému aktuálnímu pohledu na svět nevyhovuji a má láska k tobě podle tebe není dostačující, buď to prosím tě pěkně ty, kdo ke mně bude schovývavý a mi poskytne lepší lásku, než poskytuji já tobě, abys mi ukázal, jak skutečná láska vypadá. To všechno ti píšu proto, že i když ti to teď hned všechno nemusí dávat smysl, slibuji ti, že ti to v pravý okamžik smysl dá. Protože i pro mne se v okamžiku, kdy mi to smysl nedávalo, inkarnovali budhové, bez kterých by nyní nebylo možné, aby zde byla ta příležitost pro tebe. Vše zásadní, čemu je třeba porozumět, dříve, než opustíš tento svět, abys svou vlastní realizaci osvícení uskutečnil, jsem se svými následovníky ze Sanghy srdce darmy shrnul do odkazu srdce darmy a neb návod k sobě. Na vyžádání je možné zaslání PDF verze a do svého hlavního odkazu Maitreya Buddha Sutra a neb prázdnota matka dědiců nesmrtelnosti. Všechno, čemu porozumíme pro sebe, tomu zákonitě porozumíme také pro všechny ostatní bytosti. Proto ti za tvou drahocenou pozornost a za všechno, co jsi pro sebe doposud vykonal a co pro sebe vykonat ještě hodláš, děkuji. A z celého svého srdce ti přeji, abys v sobě zaregistroval a tak rozpoznal prvotní stav Buddha. Ať tě štěstí vždy provází. Lumír láska, Buddha Maitreya. Studio Vzájemná úcta. Kdo miluje, ten to ví, dávno je na zemi, dávno je na zemi nebe. Kdo miluje, ten to ví, dávno je na zemi, dávno je na zemi nebe. Kdo miluje, ten to ví, dávno je na zemi, dávno je na zemi nebe. Kdo miluje, ten to ví, dávno je na zemi, dávno je na zemi nebe. Kdo miluje, ten to ví, dávno je na zemi, dávno je na zemi nebe. Kdo
Kdo miluje, ten to ví, dávno je na zemi, dávno je na zemi nebe. Kdo miluje, ten to ví, dávno je na zemi, dávno je na zemi nebe. Kdo miluje, ten to ví, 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 kdo miluje, ten to ví. Poslouchali jste vysílání studia Vzájemná úcta na Svobodném vysílači. Opět se na vás těšíme za týden, v neděli od 17. do 19. hodiny. A úcta všem.